mistrovský titul v evropské soutěži pro Pardubice. Tak šance vyhrát evropský pohár tady v Pardubicích je, si myslím, jako pro nás pro všechny obrovská motivace a chtěli bychom se určitě ovděčit všem fanouškům, hlavně za podporu, kterou nám přinášeli v minulé sezóně a že stále chodí za takovýhle podmínek na naše zápasy. Takže je to pro nás obrovská motivace a doufám, že všichni přijdete a podpoříte nás, aby jsme to zlomili a dotáhli do vítězního konce. Tak pre mňa to určite znamená to, že by to bol pre mňa skvelý štart v novom klube a určite by nás to všetkých nakoplo do sezóny a bol by to určite pre Pardubice veľký úspech. A určite by som chcel touto cestou pozvať všetkých fanúšikov do arény, aby nás prišli podporiť a hnali nás dopredu a dopomohli nám k tomuto úspechu, ktorý by sme chceli dosiahnuť. Som Pardubák, hraju tady od malička. A cítím jedinečnou šanci, že můžeme vyhrát evropský pohár, tak pojďte s námi do toho. Výhra v Alpe Adria Cupu by byla obrovská radost, euforie, posílení Bexy jako kreditu na české basketbalové mapě, ale zároveň v Evropě a to podstatní radost nás všech, včetně fanoušků, takže je o co hrát a strašně se na to těšíme, uděláme pro to maximum.